No, herečka, buď. Jedna. A není. Jo, tak to bude špatný. To bude špatný. Ale ona si na vás za chvíli zvykne vždycky. Tak se to chvíli tomu trpí. A tady mám šátek. To je zajímavé. Je to zase to přece narazilo. Já tak blázen. Divo. To vyběhá tady aspoň. To jo, ale vždycky musím odpočinout. Vždycky jenom chvíli. Co to bylo? No, ty se jsme to. Tak to taky ne. Tak vyndáme něco dalšího. Na chvíli to zapůsobilo. Jo, klíče musíš ale házet, počkej. Hradka už má praxi s tím. Jo. To je, ne? Tak, co ještě? Jak dlouho ti to vydrží? Ještě dlouho. Jak ještě dlouho to bude? Teď je jako pokus o úsměv. Občas. Počkej, ještě další, ale. A pak máme ještě tohle. Je tam jenom celou kabelku. Tam jsou zuby. Tam je vodička, no. Vodička. Tak to nemělo. Paničku, honem, prdio. Kde máš rodinu? Honem. Sejda dělá dokumentátora.